Nové sídlo fotografické galerie 4 v Chebu bylo o víkendu slavnostně představeno veřejnosti. V rozlehlých prostorách barokního špícharu na Františkánském náměstí vzniklo Art Centrum Galerie 4. Stovky zájemců se přišli podívat na jeden z nejvýznamnějších kulturních počinů letošního roku. Moderátor Tomáš Hanák přivítal vedení města, krajského radního Petra Zahradnička i náměstka ministra kultury Vladislava Ourodu, který převzal nad akcí záštitu. Já bych chtěl velice a srdečně poděkovat za to, že mohu být v tomto krásném městě právě v takovouto radostnou chvíli ve městě, kde je tolik kulturních lidí, že se nevejdou téměř ani do barokní sýpky. V podobném neformálním duchu provázel Tomáš Hanák po celý večer a přivítal také partnerské delegace z Francie, Německa i Ruska a pozval dalšího z hostů. Je to samozřejmě David Vávra, ale já mám problém s tím, že jsem o něm četl, že je to renesanční člověk, a my jsme v barokním špejcharu. A já vůbec nevím, zdali on smí na půdě barokního špejcharu jako renesanční člověk vystoupit. A proto vás prosím, abyste hlasovali do toho hlasování demokratického. Vyhlašuji otázku, která zní, jste pro, aby nebylo vyloučeno, že zde v barokním špejcharu vystoupí renesanční umělec? Ano, všemi hlasy, tak to je neuvěřitelné. David Vávra. Známý architekt, herec a spisovatel vzpomněl na průběh rekonstrukce, kterou vytvořil, a zarecitoval svou báseň. Poté vystoupil ředitel Galerie 4 a poděkoval všem, kteří se na průběhu šestileté rekonstrukce podíleli a pomáhali. To dosažení určitého cíle, který jsme začali vytyčovat v roce 2009, a dnes se to podařilo. Je velice krásné, že se to podařilo přesně na den, přesně po 30 letech, kdy jsme stříhali pásku na Galerii 4 v Kamenné ulici, tak dnes jsme stříhali pásku tady. Celou stavbu financoval Karlovarský kraj, konečné vyúčtování ještě není hotovo, nicméně ta částka je známá z výběrového řízení a bylo to přes 22 milionů korun. Na závěr slavnostního otevření Art Centra byla pokřtěna kniha o historii Galerie 4 i k první výstavě v nových prostorách. Já jenom řeknu knihoží. No, ušetříme čas. No, žij! Tak slovo Davida dám. Knihoží! A je to venku. Takže teď se snáším zlatisté šampaňské. Zbyněk Ilek uskutečnil pod hlavičkou Galerie 4 s mnoha různými spolupracovníky a spolupracovnicemi 556 výstav. 343 pod vlastní střechou, 138 u tuzemských a 74 u zahraničních partnerů. A ze 132 tvůrčích dílen připravil 27 cizině a 105 doma. K první výstavě v Art Centru Galerie 4 pozval stovku tvůrců. Obrátil se na autory, kteří byli osvědčení v historické Galerii 4. Vyžádal si podvojici děl, která považují za svá klíčová poselství, a přehlídku ucelil exponáty ze sbírky Galerie 4 a zápůjčkami ze soukromých fondů. Na žánrově pestré výstavě se představili fotografové z celkem 8 zemí světa. Slavná jména minulosti jako František Drtikol nebo Josef Sudek střídají současní autoři, včetně výrazné slovenské vlny. Někteří z autorů se slavnostního otevření Art Centra osobně zúčastnili. V Art Centru se rozbíhá ambiciózní plán výstavnického i společenského života města. Máme připravený samozřejmě zajímavý program i pro letošní rok. Budou tady výstavy, které budou tak jako tato probíhat v obou podlažích výstavních, ale budou tady i menší výstavy, kdy paralelně budou běžet dvě výstavy současně.